Dobrý den. Dnes bych vám chtěl povědět o našem Markouškovi. Tady ho máme. Spokojeně si tu dává večerní seno. Markouška máme 10 let. Přišel k nám jako 10letý, takže teď už má 20. A přivedli jsme si ho na klasickou zelenou louku, kde jsme chovali naše dva koníky. Jako třetího do party. No, ale je tomu už 8 let, co na jaře, když byla krásná zelená travička, tak se nám schvátil. Byl tam bohužel takový sled nešťastných okolností, kdy my jsme nepoznali, že je schvácený, nepoznal to ani veterinář, nepoznal to dokonce ani kopytář. Zní to neuvěřitelně, ale prostě se to tak seběhlo. Takže my, i když jsme ho samozřejmě oddělili od ostatních, tak do naprosto nevhodných podmínek, takže měl svoji samostatnou louku, kde dál žral trávu a nebylo to dobré. Vlastně v květnu se nám schvátil a celé jaro, celé léto bylo to velmi špatné, pak často jenom ležel. No v podstatě, že je schvácený, jsme zjistili až na sklonku léta, na konci srpna nebo v září, kdy jsme tedy s hrůzou konstatovali, že má propadlou kopytní kost na všech čtyřech nohách, což je velmi neobvyklé. Většinou koník, když se schvátí, tak má obvykle na předních nohách jednu nebo dvě, ale kdyby měl propadlé kosti teda na všech čtyřech kopytech, to je opravdu velmi vážný stav. A v tu chvíli v podstatě nám všichni neradili nic jiného, než že ho máme utratit. Byla vlastně jediná rada, to už nebyla léčba, to už pouze bylo, ať koník netrpí, jak přežije zimu. Musíte ho utratit, ať má klid. No vidíte, jsme tady 8 let dál. Markoušek vypadá docela spokojeně, myslím. Já vám pak někde tam přiložím fotku, jak vypadal právě před tím schvácením. Byl to opravdu neutěšený stav, kdy takový malý poník na louce, která je stále zelená, se prostě přežere, vykrmí. A byl vlastně velmi obézní. Takže 8 let. Co se stalo před těmi 8 lety? Vybudovali jsme paddock paradise. Místo louky jsme začali koně chovat v paddocku. Markoušek právě někdy touhle dobou, na konci října nebo v listopadu, poprvé vstoupil do cestiček, které jsme vybudovali. A začal se neuvěřitelně zlepšovat. Ta kopita si sama pomohla tím, že začal se hýbat, tak si vybudovala na chodidlech takovou ochrannou vrstvu, takže i na těch propadlých kostech mohl chodit. A kopítka začala regenerovat, začala odrůstat a v podstatě už do roka by na něm neškolené oko ani nepoznalo, že byl schvácený. Jsem rád, že jsme to tenkrát nevzdali a opravdu hledali jsme, co s Markouškem, jak bychom mohli pomoci. Objevili jsme álu ostatkovou, která tedy přinesla myšlenku paddock paradise do České republiky a také úpravu kopyt přirozenou kopytní péčí. Ta je kopytům velmi šetrná, v podstatě ty první měsíce se mu s kopítkama nedělalo skoro nic. Byly to opravdu jenom lehké, drobné úpravy. Plně se respektovalo to, že ten organismus sám nejlépe ví, co potřebuje. A tak jsme ho nechali pracovat a vyplatilo se. Markoušek si ty nohy sám zregeneroval, teď když se podíváte na chodidla, je tam opravdu znát drobný úbytek té kopytní kosti. Takže pokud je třeba v zimě velmi zmrzlá, tvrdá zem, tak pak je samozřejmě citlivější a nerad pak potom chodí, takže ho třeba oddělíme na měkčí povrch. Ale jinak celoročně funguje ve svém stádu, v paddocku, v podstatě bez nějakých větších problémů. Já jsem opravdu rád, že jsme to tenkrát zvládli, rychle realizovali, paddock jsme vybudovali v podstatě za měsíc. A tohoto zatracovaného koníka jsme zachránili. My si vlastně teďka užíváme každý den, co tady s námi je. Tak si říkáme, že to je každý den pro něj navíc. Opravdu nechceme po něm žádnou práci, žádné výkony. Pouze si užíváme, že tu s námi ještě je. Naučil nás tenkrát hodně, jsme mu za to vděční.
Takže ten už tady nic víc vykonat nepotřebuje. Ten už chceme pouze, aby si tady co nejdéle s námi ještě existoval. Takže nevzdávejte to, pokud váš koník má problémy a nemusí to být jenom schvácení, ale s tím schvácením máme teda svoji velkou zkušenost. Pokud máte nějaké takové zdravotní trable s koníkem, zkuste to změnit. Vždycky se dá najít nějaká cesta. Nám Dog Paradise opravdu pomohl. Jak říkám, stav byl naprosto hrozivý. Všechny čtyři nožičky měly propadlé kosti. Nikdo mu nedával sebe menší naději, jenom ta Ála. Ta nás namotivovala, že i to lze změnit. A je to pravda. Takže budujme pedoky. Neutrácejme hned koníky po nějakém prvním větším nazdaru.